Druhým a zadarmo dobrovolníky roku 2012, které nominovali neziskové organizace a občanská sdružení, dnes ocenil ostravský magistrát. Titul udělí Ostrava už druhým rokem, a to ku příležitosti Mezinárodního dne dobrovolníků. Dobrý den, tak jak se máme? Už 3 roky dělá Josef Hircer společnost dámám v ostravském domově Magnolie. Seniorky trpí různými formami demence a většinou nemají nikoho blízkého. Od počátku jsem ze strany těch uživatelek, těch babiček cítil opravdu velkou náklonnost. Možná je to tím, že jsem tu byl jako jediný muž mezi samými ženami. Mějte se hezky. Děkuji, pane Jevřínku. Na cenu dobrovolníka roku ho nominovalo dobrovolnické centrum Adra. Pod jeho křídly jen v Ostravě pracuje na 400 dobrovolníků. Většina jsou ženy. Klientela v naší organizaci je velmi náročná a proto si cením nesmírně pana Jošky, který tady k nám dochází. A většinou ti dobrovolníci takhle dlouho nevydrží, jak pan Joška. Ne každý člověk v dnešní době je takový a myslím si, že takových lidí, jako je on, takových výjimečných lidí je v dnešní době velmi málo. Krásnou cenu. Pamětní věc. Ocenění dostalo ještě dalších 8 dobrovolníků. Letos poprvé město udělilo i titul Dobrovolník roku senior. Jsem v důchodu a jsem ráda, že můžu svůj volný čas věnovat potřebným. Chceme samozřejmě zpropagovat práci dobrovolnictví mezi širokými vrstvami obyvatel, aby vlastně zjistili, že je to jakási činnost, která pomůže nejen těm osobám, kterým se pomáhá, ale možná jim samým. V loňském roce fungovalo v Ostravě 9 dobrovolnických organizací. Dětem, seniorům nebo handicapovaným pomáhalo více než 1500 dobrovolníků. Alexandra Přičková, Česká televize Ostrava.